má nabito, vole. Jeho mánie jako prase. Už to tady padá. Jo, máme tady pašáčka. Fuck, a jedeme. Teda nejde. Běžíme. Počinda, jo? Tak tady no. Sorry, nesíhám komentovat. Takže, to bylo zvíhat stát. To sorry, ale... Tohle začne komentovat nikdo. První crash. Pakárna, bo. Co dobrý, Michael? Ty vole. Nejlepší, vole. Nemůžu jít rozepnout, kurva, vole. Jo, to zvládnu, Máro. To zvládne. Tady máte průzka, co? Porozepínejte se, jak můžete dejkat. Čau, vole. Čau. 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 Čau.
Sekání mokro. No. Já jsem si vás tady fotila před 30 lety. Jo. Špindlerovských kolin. Když jste to začínal. Tak vidíte. Trošku jste zešedivěl. To teda. Ale jinak dobrý, gratuluju. Krásně jste si. Dobrý, Majky, chceš povolit tu GoPročku? Dělej si. Dobrý.